To vypadá tady. Tady to také přes mapu, tady musíme tady zdržovat. Tady se furt vykládá jak blázněn. Oj, tam dobře. Odsud z tohle to jde sem, ale a spojí se to tady s tím, který jde odsud, jo. Tady ten se spojí s tím a tady ten je dobrý, v pořádku, vykládá to z obou stran. Abych to neměl naplánovaný, pak to nebylo celý úplně nějak jinak, ale vypadá to, že to je v pohodě. Tady koukám, materiál taky dochází pomalu a jistě, a krobuci se taky uklidnějí, že už nebudou šílet. Děkuji, tohle to musíme vytěžit, to je škoda tady nechat. Tady to necháme teda bejt, ale ocel už se nám tady žene. A semhle bychom teda mohli udělat nějakou tu výpalovnu na ten kámen, protože kámen budeme potřebovat spoustu, protože to bude všechno dlážděný. Takže to musíme udělat jak? Tady povedou pásy. To jde semhle. Jo, řekněme, že to bude třeba tady. To stačí, když tam bude jedna řada, když tam stejně těch vlaků nikdy nepojede víc. Jako za víc najednou, když to nepojede, tady tak táhneme to semhle. No takhle jdu, ale ne, rovně to chci. Takhle, a já bych to dalo nějakým způsobem uchytit. Víš. Takhle, dobrý. A tady to asi taky musím natáhnout koleje, pojď. Smrček, tady nějaký chudák, který je zlikvidovaný celý, pojď. Pusť se. Vejš. Takhle. Nevadí, natáhneme znova. Já myslím teda potřeba se natáhnout ještě roboporty, ten je v této vejšce. Hele, akorát to krásně vyjde těsně před to. Dobrý, natáhneme tam i sloupy rovnou, už tady jsme. Tak, dobrý. Tohle to necháme, jo, to musíme nechat takhle, aby to bylo průjezdní z obou stran. Musíme se tady nahodit v každém případě, ale semafory, aby se z toho ty vlaky pak nezbláznily. Semafory mám někde, to je 130, dobrý. Výroba semaforu je v pohodě. Tak půjde teda semhle. Takhle. Tady to pojede potom zase dál. Semaforu, ať tam je klidně hodně, ať to, to nějakým způsobem neblokuje. Pojď sem, ty sem, tady máme další, tady to klidně asi necháme a takhle. Tady to bude asi už obousměrný, to necháme jak to je. To vypadá tady, tady se vypaluje jak blázen, to je super. A tady teda v každém případě nejdřív uděláme asi jednu velkou, kde to máme základné tady. Tady by nás za chvilku otravovaly ty potvory. Řekněme třeba semhle to dáme. Abychom dělali semhle, to asi vůbec nevadí, že jo? No i sem. Akorát to nenecháme samostatný, ale dáme tam úplně na férovku, to natáhneme elektřinu, ať to prostě jede hnedka. Dobrý. Že ty potvory, aby nám tedy vyžírali základnu, to se mi nelíbí ani trošku. Tak teď uděláme, jak to uděláme tady veliký. Řekněme takhle. To by mohlo asi stačit. Pust se, pust, tak, ještě ten, tak, dobrý, je takhle, já mi tam řekněme nějaký kousek koleje normální. To je akorát vždycky nepřijím, jak člověk máš ten shift, tak mu to plánuje ty cesty úplně divoce. A vymyšlí to nějaký obchvat, obchvaty takovýhle z nějakého důvodu, nevím proč. Jsem patrně takhle. Takhle, dáme semhle, semhle, tady se to chytne, jo, dobrý. A to samý tady, by bylo potřeba jít na druhou stranu, jich asi nebude, ale kdyby náhodou, ať to máme napojený. Vlakový nádrží tu mám nějaký, mám.
pořádku. Takhle. Sem tam for, ten dáme semhle. Tak to je trošku rozdělíme. Pojedeš semhle a ty pojedeš semhle. A ty semhle. Tak, vlaky jsou tady. Tam je tam jeden nebo dva, mu to asi jedno. Jestli mu tady nevadí teďka tohleto, to by asi nemělo. Když bude vlak tady, tak to... ne, musíme to udělat takhle. Protože kdyby náhodou tady ten vlak byl, tak nechci, aby se mi tam nacpal žil druhý a zablokoval mu odjezd, ne. Když mám by to stejně asi nemělo být, ale no, necháme to takhle, nebudeme riskovat. Nějaký způsob jednoduchý na vykládání vlaku tady mám někde, nebo musím něco vymýšlet? Tady to furt funguje, kdyby se to dalo vykrást takzvaně, hele, tohleto. Tohle to asi nevyložení není nějaký žádný problém, akorát tam ubereme tyhle ty mrchy. Tady vezme jenom tohle tu část. Se to je zase v červeném. Tak z nějakého důvodu toho nejede vlak, jo. Není materiál ke stavbě. Aha, jo, nejsou tady ty truhly, nejsou na tom, na výrobny. Neba. Tak dlouho tady budou roboti, si nechce čekat, ty než to předělají. Ty za chvilinku mohli být, ne? Tak kam to uhlí, taky dobrý. Máme výrobny v těch místech. Ale už letějí. To jsou oni. Jo, no, tak to počkáme tu chviličku a skopírujeme, jestli to má je už vylepšení. Tak to tady rozhodíme dál. Tady bychom mohli postavit, koukám klidně ještě. No, budeme muset zbořit tohle, to tady překáží. Tohle to bude asi taky dopryč s tím letím, protože tady potom povedou nový koleje. Určitě budeme muset jít pryč tohle to celý. Tohle to asi taky celý přesuneme. Tady můžeme sebrat to kamení. To je asi nějaký jediný, co je. Jeho tady 2 miliony a je to asi tak jako nejblíž. A tady by to chtělo postavit akorát novou tu, nějakou točnu na to. Tady dopojíme to semhle. To pojde sem. Jo, tady uděláme jednu točnu. Tady uděláme druhou novou a semhle to napojíme dolů, aby to tady žeralo ten materiál. Dobrý. Máte to hotový? Kluci šikovný máte. Tady bude lokomotiva, takže tady to musí být takhle. Klidně tam asi necháme to místo, to ničemu nevadí. Takhle. Je tak, doufám, dobře. A, tady provádím. To je tohle z toho, musíme to pojmenovat, takže to je Geometrix, jo, nechci Matrix. Palovna. Kámen. Nová, tak, teď se v tom vyznáme trošku. A z čeho se vyrábí ta potvora? Z normálního kamene? Jo, to tam teda šoupneme určitě taky k tomu. A asi, aby nám to tady šlo rovnoměrně, tak tady rovnou spojíme dohromady. To klidně pojedou ty dva pásy, najednou to nevadí, ale by se nám to tady nějak to rovnoměrně rozdělovalo. Měláte se, aby nám tady zasekalo nějaký vagón potom. Dáme to, jak to tady vypadá. To dáme někam sem, ať to je napojený klidně. Podáme semhle ze spoda, tady to ničemu nebude překážet. Takhle třeba. Jo, tak kouká nám chybí stejně toho napájecí sloupy. To musíme dát níž, protože ty nám to zase překáží. Takhle a dáme ho semhle.
Tak, tady to bude v pořádku, až tam teda půjde jednoho dne elektřina. Elektřina vede tady vlastně spodem. Když to tady budeme natahovat na ten nějaký maximální dosah, tak to tam bude až kam. To rovně takhle. Jo, dobrý. A výpalovna na kámen. Kolik jich tam dáme? Těch by nemuselo být tak moc, že? Asi zbytečných tam dávat nějakých 20-30, tady to se bereme klidně. Tady taky nemusím mít toho materiálu tolik. Jo, tam nějaký. Aha, já tady mám roboty, jak jsem stavěl ty. Jak jsem tady boural ty různé věže. Ty už se ženou. Ty jak z Matrixu, tak byl ten útok těch potvorů, jak mi se jmenovali ty. Sentinelové nějaký ty. Tady ještě nějaký ty roboty někde se tady ještě zahlít nějaký, ale tady je 42 těch druhej. Kolik jich má je pořád tisíc? Ale nějaký nám ubyli, tam asi nějaká potvora něco sežrala. Neva. Kámen. Budeme ten kámen dát potom do této výpalovny? Já se nejsem jistý, ale myslím, že je potřeba obyčejný kámen na výrobu, že jo, nějaký těch věcí. Dřív to nebylo tolik, ale teďka už tam nějaký ten kámen bude, tak tam asi něco nacpem. Tady to bude volný, tady pojedou ty pásy, mám 6 pásů vedle sebe. Takhle. A to posunem. Dáme tím zase tady ten rozdělováč, takhle jeden, druhý. A tady byly další pásy potom, tý úrovni dřív ne. Je tam nějaký prostor, který se dá manévrovat normálně. To napojený je, akorát to chci takhle. Dobrý. No to je radši zdrám z těch kolí, když tady žádný vlak ještě jet nemůže, ale člověk nikdy neví. Dobrý, tady to napojíme. Je se nám to napojí pak samo. Dobrý, tady pryč, tak dobrý, v pohodě, funguje to. Teďka tady bude teda výpalovna, těch tam dáme kolik, tyjo. Jak ho si vypaluje kámen? Kámen obyčejný, to bude někde tady. Kámen neboli šutrák, kde ho najdu? Tady. 3 vteřiny, jeden, když bude řekněme 10 na každý straně, to úplně stačí, to nemusí být nějaký extrémní množství, to je v pohodě. Dáme to teda směrem dolů, protože tady stejně nic dalšího nebude. Kde máme výpalovny? Tady to nechci, výpalovna. To je moc. Ale to už potřeba nebude, to budeme smazat. A je to taky. Tady byl, v tom byl zmatek, vezmeme si mpku. Řekněme, že odsud to vytáhneme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, když jich bude, tak to musí stačit, určitě toho kamene nebude tolik. Vezmeme tady tu jednu část teda. Takhle, ještě takhle to musí být, tak. Tady někde zbyl nějaký červený překladač ještě, jo. On je tamhle schovaný, aha. Nemám. Řekněme, že to bude nějak. Dáme to takhle. To je nepřekáží. Nebo to dáme to nahoru a pohneme to se zpátky mezi tím. Tak to stáhneme dolů, pohneme to zpátky nahoru. Necháme to takhle. A když budeme potřebovat, tak tam dáme ještě další výpalovnu navíc. To mělo nějak zvednout, to není takový blázinec zase. Položíme to semhle, kde máme zase naší měrku. Ať tam je všude místa dost. Nechci dej, no, takhle. Alespoň takhle, ať to je od toho daleko. To je ono? Ne, to je moc dlouhý, takhle tohle to je ono. Řekněme takhle, že by to mohlo být. Vypadá dobře.
Už se něco děje. Napojení to je, ale není to, aha, není munice. Nevadí. Tady to teda stáhneme z druhé strany. Aby něco necháme tady dvě místa, takhle třeba volný. Kdyby bylo potřeba, tak tam prostě napojíme z druhé strany, takhle hnedka vedle toho druhý ten. To samý ještě jednou, a myslím, že to je zbytečný, aby těch kamenů bylo tolik. Teď to půjde přímo dolů, kam až to vede. Takhle. Tady to rozdělíme akorát na dva pásy. Toho je trochu víc. Asi jo, to bude takhle stačit. Pojde jeden pás, dáme nahoru. Tak, bychom měli, a teďka tam musíme ještě teda dotáhnout nějaký ten kámen. Akorát teda nebudeme proto stavit z betonu, ale jenom z kamenek, ale ten beton je zbytečně drahý a je na to potřeba železo. Kámen bude úplně v pohodě stačit. Tak, tady samozřejmě musíme zbořit tohleto, tady se překáží, jako jin, že jak jinak. Máme to třeba semhle. Jo, tady dáme celý teda pryč. Táhneme se od někud elektřinu. Tady to bude hrozný, tady to dát nějak zpátky do toho, aby to nebylo takhle hrozně natáhaný všude. Já třeba elektřinu sem, ať to má pojištění z obou stran, kdyby náhodou. Můžeme zbořit tady tuhle papučinu, tohle to necháme asi na robotech, ať to postaví, protože jim to půjde. Kdyby jim to šlo líp, no líp jim to jde určitě, tady se vymýšlí nějaký okliky. Elektřina sem jde nebo nejde? Ne. Jsem to výhodně ušmyk. Takhle. To je až někam semhle. Tak. A tady bych neměl ale připravenou. Jsem tam plánoval točnu takovou, aby to je... Tohle ne. Tohleto, tohle potřebujeme. Aby to bylo tak nějak rovnoměrný, aby jsem ty vlaky mohly prostě pořádně vytáčet. Jak to tady vypadá, překáží stromy všude, ale nevadí. Jo, tady to pojede napravo nahoru, tam se naházíme semafory. Pojedeš dolů. Tady to budeme muset vykácet, tady chceme nebo nechceme, protože tady by se to nějak prostě nevešlo. Nebylo by tady vidět, co se tady děje. Takhle, hop pryč, tak. Takhle nevím, co s tím dřevem teda, to bude asi horší. Když dřeva tam je docela dost, tam je ho minimálně jedna nebo dvě plný bedny. Možná i víc. Potom na tom pokusu určitě. Ale to do té úrovně, nebo to dáme níž, aby to klidně možná i níž. To tady nepřekáží, tady sice už nic dalšího nebude, ale je těžko říct, co bude pak někde dál. Jo, materiál se nám zajištáme, řekněme, takhle třeba by to mohlo být. A přiroším to přesuneme celý někam ještě níž. Když jsme to dali třeba semhle, možná, že i jo. Chvilku to zboříme. Zbožíme to jistě s tímhle tím potvorákem, pak ho postavíme znova. Já se tady, a tam tady nikdo necourá zbytečně. A válka se má třeba dolů. Je tam elektřina? Nejde jo. Mají tak malý dosah. Nebo co?
Asi jo. To tady vypadá. No a pak tam dáme nějaký přímo do prostředí, kde máme ty koleje. Řekněme, že to bude teda takhle a dáme ho řekněme kam sem, aspoň takhle dolů. Tady to hodit nebude ničemu. Takhle dobrý. Tady ten tady. A necháme tam ty odbočky být, když to teďka využívat nebudeme na tyhle ty části, to je jedno. Natáhneme až sem, dobrý. A tady to se bude mezi takový normálně jako klasicky prostě na kruháku jezdí se, že jo, takhle jakoby bez nějakový protisměrový to pojede. Takže tady se pojede normálně nahoru. Tady se pojede dolů. Musíme tam dá napojit tohle s tím nějakým způsobem normálním. Přemýšlím jak, tě, aby to tady fungovalo. To je taky promotaní na tohle, to je hrozný. A to nějak teďka dočasně uděláme, potom se bude stejně tady bořit ty části. A akorát to krásně vyšlo, nebo je to těsně tak, aby to nevyšlo. Ne, dobrý, vyšlo to. A to dáme, řekněme, třeba odsuď. Ještě jeden kousek, tak ten tancor zložíme. Tady to musí jet teda jak, bych to neudělal blbě, aby se nám ty vlaky tady nesrazily. Že oni teďka přijet neměli, protože by jim to mělo hlásit, jako že není kam jet, nebo že tam není vlastně, že nemají cestu. A on si to pojede. Jo, aha, já nemám ty semafory nikde. Tak, už jenom napojíme tuhle tu část, tu spodní, a jo, tohle to radši zbořím, kdyby náhodou jako napadl sem jet. Tady to je napojený, dobrý, tak to teda povedeme dolů. Tak doufám, že to teda mám raz, ale teďky cukne a pak to postaví úplnou nějakou blbinu. Takhle a semhle a odsud to pojede semhle. Dobrý, a tady to musí jít teda sem. Semhle to mám ještě na druhou stranu, ne, že jo, samozřejmě jak. Schválně, kvůli to bude jako na potvoru blbě. Byl jsem, no, poražen, byl jsem přeražen. Toto teda ne, pokračovat, tak mi tam přežvejklo. Pozvora jedna, si jo. Člověk popraví ty trať a dostane hnedka ranu vlakem mezi světla, ty jo. Ty takovou ťavku. Kdyby mi to oživilo. Je v tramtárii úplně, ne. Lokomotiva zabila hráče, tohle potvora. To je už jen dlouho, ty 2 hodinky, tak necháme to 2 hodinky a pak to utneme, to ještě 4 hodinky, uděláme ten kámen. Kde mi to přecvaklo, tamhle. Ty potvory, jak jeli rychle, ale. Já jsme zatroubili nebo něco takového, ale to je už u zpátky a to krásně vytočí, to je dobrý, tudy nepůjdu, to je ten nebezpečný. A semhle jsem chtěl vrátit, že jo, já teďka vlastně nemám žádný věci u sebe, dobrý. Mám z toho, že jsem jim vylepšil ty motory, aby jezdili rychlejš. Je to jsem zpátky do sebe. Jo, jsem musel sebrat tu mrtvou takhle. Tam ještě něco? Dobrý. Tak jo. No, určitě to teda vypadá, že to je postavený dobře. Vlakům tam nic nevadilo, normálně vystartovali. V pohodě. Dáme tady akorát nějaký semafor ještě trošku. Tak, to bychom měli. Teďka by to teda nejede nikdo, ne dobrý. A tady by to bylo teda odsuď.
Ten kámen tam natáhneme a to bude tak poslední, co dneska uděláme.